ve slunci, ale i v luně nebo v ascendentu. A podíváme se, co květen přináší právě vám. Práce, vztahy, zdraví. Tak práce. Máte tady kartu novoluní ve střelci, vztahy. Vy i vaši blízcí jste v bezpečí. Máme tady novoluní v raku a zdraví. Věřte v nemožné. Tak spodní balíčková karta je úplněk v paně. Tak brani, připravte se. Máte tady krásné příležitosti. A co se týče práce, co se týče financí, protože vnímám, že můžete, že květen bude pro vás takovým jako otevřením dveří, kdy si můžete potom říct, já nechápu, jak to, že mi to všechno vychází. Máte tady novoluní ve střelci, máte tady štěstí vám přeje. To znamená, že můžete teď být velice úspěšní, když přijde na investice, když přijde na hledání nové práce, když přijde, řekněme, na lepší příjmy, bonusy. Takže nechte se otevřít veškerým příležitostem, protože jste pod šťastnou hvězdou brani. A tohle vám potrvá poměrně dlouho. Tak pojďme na vztahy. Tak vztahy, já tady cítím jednu věc, že budete muset, řekněme, změnit pár věcí, které se týká vašich blízkých, vaší rodiny, partnerských vztahů, protože si tady budete čím dál tím víc uvědomovat, že ne úplně každým tím členem jste doceněni. A tak řekněme se rozhodnete, že určité věci přestanete dělat a že se budete více věnovat sobě, svému zdraví, a že si tam nastavíte určité hranice. Ale není to myšleno jakoby ve zlém. Ale uvědomíte si, že příliš, řekněme, energie dáváte do vašich blízkých a uvědomíte si, že větší pozornost si žádá třeba vaše zdraví, vaše tělo, zlepšení kondičky, zlepšení fyzičky, mít tam prostě určité hranice mezi láskou mezi bližními a láskou, kterou mám vytvořenou pro sebe. Takže více budete zvažovat čas, který budete trávit více se sebou. Tak, co se týče zdraví, může vás tady něco opravdu překvapit. Jo, může vás tady právě něco překvapit. A to může být opravdu aktivátor toho, kdy si řeknete, já se budu muset více věnovat sobě. Jo, může tady být nějaký test, může tady být nějaké testování, můžete jít, řekněme, k lékaři a možná se vám ukáže, že něco není úplně třeba v pořádku a to bude ten aktivátor, kdy vy si řeknete, ne, budu se muset teďka více zaměřit opravdu na tu svou fyzičku, na své zdraví, jo, věnovat se více sobě, nastavit si nějaký režim, protože tohle, tomu já prostě nemůžu věřit. Tak když si to tak nějakým způsobem zhodnotíme, tak brani, já ten květen vnímám velmi, velmi dobře pro vás. Jo, zvlášť to se týče financí. Brani, pokud investujete, investujte. Jo, může se vám to tady extrémně opravdu vyplatit. Jo, nebo můžete mít dobrou ruku. Jo, dobrý úsudek, kde investovat peníze. Takže i peníze jako takové a budou pro vás šťastným příznakem. Ti, kteří, řekněme, práci hledáte, budete mít štěstí. Tak co se týče právě těch vztahů, tak tam vnímám, že je potřeba mít, řekněme, větší vyhrazený prostor právě pro sebe. A jak říkám, může to aktivovat něco, čemu nebudete prostě chtít věřit, jo, že je to až v takovém stavu, protože možná to není tak viditelné, ale něco vás donutí přehodnotit celý ten systém. Jak se stravujete, co jíte, co pijete, a jak se hýbete. Jo, takže tady vám celkově ta energie je, že vlastně tady se vám podaří, řekněme, nastavit určité hranice, tady se vám podaří, řekněme, více přemýšlet o svém stavu a je to jako kdyby tahle energie byla hodně zásadní. To znamená, že změny, které provedeš teď, se ukážou v dlouhodobém měřítku jako šťastné proměny.
Jo, takže tenhle měsíc je pro vás takový jako startovací, kdy budete milovat život, kdy začne se vám dařit a celkově budete chtít být lepším člověkem. Jo, lepším člověkem, dělat hodně pro sebe a nastavovat i to, co děláte třeba pro druhé. Takže výborný měsíc pro vás, berani. A já vítám znamení býka a vítám býka nejenom ve slunci, ale i luně, po případě ascendentu nebo je venuše. Tak pojďme na to. Práce, vztahy, zdraví. Práce. Buďte si jisti svou hodnotou. Vztahy, čas léčení. Zdraví, meditujte a rozjímejte. Tak, spodní balíčková karta je novoluní v branu, je čas začít jednat. Tak, vy budete nabití, vy fakt budete nabití více. A bran vás tady opravdu aktivuje, co se týče vás jako takové. Jo, budete hodně ponoření do výsledku, budete hodně ponoření do práce. A bude, co všechno začnete, taky i dokončíte úspěšně. A jde vidět, že s panou a hodnotou se tady může, řekněme, navýšit opravdu poměrně dost té práce. A vy se rádi do toho obujete. Takže pokud býci pracujete ve službách, a nebo podnikáte, nebo cokoliv v tomhle smyslu, a nebo pracujete sami na sobě, buďte si jistí, že se vám zvýší klientela, zvýší se vaše reputace, bude o vás více, řekněme, viděno, věděno, což vám opravdu přinese, řekněme, určitou stabilitu. Jo, to znamená, že květen je výborný opravdu pro vás přitáhnout. Jo, všechno, po čem budete toužit v rámci pracovních záležitostí, ale i těch finančních. To znamená, že květen může být opravdu takový krásný start. Jo, být magnetem, jo, pro nové lidi. Jo, něco budovat. Řekněme, něco otevírat. Jo, je to taková jako šťastná energie, jo, kdy konečně, řekněme, vidím nějaké výsledky. Jo, něco jsem začal, něco tady dokončuju. Takže více, kteří třeba podnikáte, super čas otevřít, řekněme, jakýkoliv salon, studium, jo, jít, jo, chytnout se nějaké příležitosti, jít třeba do živnosti. Jo, ale celkově je to energie, která vás bude strašně nabíjet. A co se týče práce jako takové. Jo, takže jak říkám, budete teďka obrovským magnetem, co se týče práce, co se týče financí, jo, co se týče, a řekněme, vytoužené klientely nebo i konkrétní stability. Takže výborné energie, co se týče práce. Jo, magnet prostě. Jo, konečně vidím, že se můj život, řekněme, stabilizuje. A hlavně bran, tady ta spodní balíčková karta, ukazuje, jak prostě energetičtí nabití prostě budete. Jo? Co se týče vztahu, a tady budete muset ještě něco opravdu korigovat. A protože určité témata, které nemáte úplně dořešené v rámci vztahové otázky, se budou aktivovat. To znamená, že bran tady bude dávat velké energie k tomu, ne, nemůžeme se točit kolem horké kaše a nemůžeme řešit pořád to stejné dokola. To znamená, že je čas opravdu něco vytvořit, nějaké změny, jo, odstranit tenhle problém, vytlačit, řekněme, nedorozumění, které tady mám já s vašimi partnery, s rodinnými příslušníky, jo, to znamená, že problémy, které vy teď tam můžete mít, můžou být intenzivnější, ale to proto, abyste už tyhle věci s těmi dle lidmi nemuseli řešit, jo, kompletně. Tak, co se týče zdraví, máte tady meditujte a rozjímejte. Já to řeknu takhle, budete se hodně přepínat, protože bran vám tady bude dávat extra, opravdu extra energii. A ta energie bude mít potom za následek, že nebudete mít určitou rovnováhu. Jo, kdy odpočívat, kdy pracovat, jo, protože bran vás bude tak ohnivě nabíjet, jo, že prostě budete ztrácet pojem o čase. Jo, budete chtít věci prostě dokončit nebo budete chtít rozdělávat hodně, hodně věcí. Jo, ta energie je neskutečná.
Jo, a vlastně na zdraví to upozorňuje, abyste věci nepřekračovali přes nějaký extrém, jo, protože ryby potom můžou mít za následek, řekněme, unavené nohy, bolavé chodidla, žíly, které můžou potom vyskakovat. Jo, takže zvlášť v tomto období si dávejte opravdu pozor na to, abyste dostatečně se nepřepínali a nalezli nějakou energii pro odpočinek. Jo, s tím branem to může být trošku nemožné, ale celkově, co se fakt týče práce, výborné. Jo, co se týče nových začátků, ať už podnikání, studia, výborné. Akorát ty vztahy tady můžou být trošku jako v ohni. Jo, protože vám bran bude dávat hodně, řekněme, iniciativy, ale i možnost opravdu pro určité konflikty a konečně potřebujeme to dořešit. Jo, nemůžeme se prostě točit pořád dokola. Jo, a možná i tím, že tady budou ty vztahy trošku jako v ohni. Jo, to je i to, proč vy budete, řekněme, tolik, řekněme, se zaobírat. Jo, prostě prací, činností. Jo, budováním, jo, chci něco dokončit, chci něco prostě dokončit. Jo, protože, jak říkám, něco se line tady v rámci těch vztahů. A to je důvod, proč možná se budete hodně zaměřovat na to práci, abyste nemysleli, abyste se tam jako ukotvili, protože na poli domácnosti, na poli vztahu, to tam může prostě dýmit. Jo? A je čas, aby, řekněme, veškeré nesmysly, veškeré absurdní věci, ale i důležité věci, které se linou v tom vztahu, byly adekvátně vyřešeny. Tak více, to byl výklad karet pro vás, pro měsíc květen. Přeji hodně štěstí. Vítám blížence nejenom ve slunce, ale i luně po případě ascendentu. Tak pojďme na vás. Práce, vztahy, zdraví. Tak ukažte světu své pravé já úplně jak ve vodnáři. Práce, vztahy, zdraví na obzoru je prosperita. Tak, pojďme na to. Spodní balíčková karta je buďte si jisti svou sebehodnotou. Tak, blíženci, vy tady můžete, řekněme, strávit poměrně času, jakoby teď v tom květnu, řekněme, ne úplně od lidí, ale je to spíš jako kdybyste byli zaneprázdněni a potřebovali klid na něco. A já tady více vnímám, že vám může dát zabrat, řekněme, nějaké studium, něco budete načerpávat a budete se chtít opravdu soustředit, všechno pochopit od A až do Z. Takže blíženci a tady mají něco se studiem, něco, co se týká opravdu vzdělávání. To znamená, že teď potřebuju být vyloženě sám, něco si studovat nebo něco jakoby dokončit, něco pochopit. Takže květen může být takový jako, nechci říkat izolační, ale je to spíš jako potřeba. Jo, potřebuji teď se soustředit na tohle. Jo, potřebuji teď jít do nějaké hloubky. Jo, teď nemám třeba čas na schůzky, teď nemám třeba čas a na to jít s kamarády třeba ven. Jo, protože teď mě hodně zaměstnává něco, a na co se potřebuji plně soustředit a kde potřebuji veškerou pozornost. Takže blíženci v květnu můžou, řekněme, procházet určitými zkouškami. A možná vás tady bude čekat nějaká zkouška. Nějaké dokončení nějakých kurzů nebo nějakého konkrétního studia a bude se hodně jakoby očekávat, že bude tam na vás nějaký tlak i z okolí. Jo, musíš to dát, to přece zvládneš. Takže určitý tlak, který bude mít možná za následek jako perfekcionismus, jo, až přílišné, řekněme, takové ty energie, co když to nezvládnu, co když to nedám. Jo, takže ještě větší tlak na vás, jako já to musím dát. Jo, já to musím dát. A pana vám tady v podstatě vzkazuje, abyste příliš, řekněme, nestresovali a abyste si dali dostatek času uvolnit se a řekněme, soustředit se na to téma, které potřebujete. Jo? Takže tady karty tady otevírají na květen potřeba něco pochopit, něco a v něčem se vzdělávat a něčím úspěšně projít. To znamená, teď nemám čas, nebo hodně okolní vlivy mě teď ruší. Potřebuju se soustředit.
Takže pana vám tady zkazuje, uklidněte se, zvládnete to. Jo, ať je to jakákoliv, řekněme, zkouška, nebo jakýkoliv test, který potřebujete, rekvalifikace, cokoliv, tak si máte uvědomit, že jste už dávno dobří a že teď, co se tam v podstatě bude dít, je jen stres, protože mnoho lidí na vás bude tlačit. Jo, mnoho lidí na vás může opravdu tlačit nebo vám třeba nedůvěřovat, ale vy nepotřebujete schválení těch ostatních, vy sami si potřebujete důvěřovat, takže uvolnit se. Tak co se týče vztahů, máte tady Luna v pohyblivém znamení a to je většinou velmi měnící se stav nebo měnící se situace. To znamená, že co už možná jednou bylo, řekněme, dáno, vysvětleno nebo vykomunikováno nebo nastaveno ve vašich vztazích, řekněme, může být znovu měněno. To znamená, že je to jako blíženec, by si řekl něco ve smyslu, tohle jsme přece už řešili, nebo už jsem si myslel nebo myslela, že tohle máme třeba za sebou. Jo, to znamená, že můžete očekávat blíženci určité, řekněme, změny, o kterých jste si mysleli, že jsou pevně nastaveny, a nebo plány, které jste měli třeba s partnery, že je to prostě pevně dáno, ale může vás tady opravdu překvapit, že něco se ve vašich plánech s vašimi partnery nebo s členy rodiny prostě mění. Jo, že něco není tak, jak jste si prostě mysleli. Jo, nic není jakoby pevně dáno do země. Tak tady cítím, že vás může opravdu něco výrazně prostě překvapit. Takže něco se buď protřesouvá, nebo něco se odkládá a může to být právě vliv toho, že ten, kdo to odloží, nebo to, co se tady vlastně zruší, nebo odloží na jiný termín nebo jiné datum, a bude mít co společného s prací toho druhého. Jo, nebo řekněme, co já vím, nedostal jsem třeba dovolenou, nebo nemůžu, musím tohle dodělat. Jo, takže může to být nejenom práce, ale i celková prostě energie mezi vámi a tím daným člověkem nebo tou skupinou lidí. Jo, jakoby myslela jsem, že tohle je prostě pevně stanovené nebo pevně dané a teď se vlastně něco může měnit v rámci nějakých ustanovení, pravidel, dohod nebo smluv. Tak, ale jak říkám, tady je to dočasné, protože něco se jen mění a adaptuje se. Tak, co se týče zdraví, vy budete v plné síle. Vy budete v plné síle. A jde vidět, že si tady budete chtít také nastavit nějaký režim. A možná taková slabší část, a kterou můžete mít v měsíci květnu, je krk, jo, nebo hrdlo. Můžou to být mandle, můžete mít oteklý, řekněme, krk, jo, nebo něco v tomhle smyslu. Takže více dbát právě na tuto oblast. Jo, protože opět celková energie je pana a pana je nejenom, že mentální zdraví, ale pana je také i fyzické zdraví. Jo, a celková energie, jak jsou věci prostě dány, jestli jdou prostě po pořadě. Jo, takže tady vlastně měsíc květen otevírá nějaká zkouška, nutnost, řekněme, se na něco soustředit. Pak tady má to, řekněme, určité změny, co se týče nebo odložení nějakých plánů, jo, kdy se budete snažit adaptovat, řekněme, něco znovu korektního nebo něco ukotvit. A co se týče zdraví, jak říkám, může vás potrápit bolesti krku nebo nachlazení nebo oteklé prostě mandle. Pro některé blížence bych si dovolila říct, aby si zkontrolovali plný panel štítné žlázy. Jo? I když můžete být fyzicky OK, a tak s tím bíkem tady je takové doporučení. Zkontrolujte si plný panel štítné žlázy. Tak a to byl výklad karet pro blížence. Já vítám Raka u květnového výkladu karet a to nejenom ve Slunci, ale i Luně, po případě ascendentu, může být i Venuše. Tak pojďme, Raci, na vás. Tak práce, vztahy, zdraví. Tak práce. Nic není ještě pevně dáno, vztahy. Blíží se ohnivé finále. A zdraví. Vneste do situace lásku. Tak,
máme tady kozoroha. Takže. A vy tady budete muset hodně, hodně kompenzovat, milí race. A vaše spodní balíčková karta ukazuje na kozoroha a jakoby nutnost určité stability. To znamená, že co se týče práce a vaše profesní oblast, řekněme si, bude žádat větší opravdu snahu nebo řekněme větší kroky. A ať už vaše energie, váš čas, já prostě cítím, že v rámci práce se máte, nebo měli byste se více snažit, aby tady mohla být, řekněme, daná nějaká stabilita. Je tady určitá kompenzace. Aby se mělo, řekněme, stabilitu ve tvém životě, je tady potřeba, řekněme, ukotvit tvé priority, ukotvit tvé ambice a vědění toho, co očekáváš, řekněme, od té své práce. Aby tady mohl být ten komfort, nebo mohla být tady stabilita. Já tady cítím jednu věc, Raci, že můžete mít, řekněme, problém s nějakou autoritou. Jo, s šéfem, zaměstnavatelem, jo, který může prostě říct, ty se třeba málo snažíš, nebo čekáme od tebe takový a takový výsledek. A to pro vás může být, řekněme, takový jako impuls. Opravdu impuls, protože já to povím takhle. Vy jste si možná teďka poslední dobou, řekněme, co se týče financí, co se týče práce, necítili třeba úplně ukotvení, anebo necítíte v něčem prostě stabilitu. A tady to může být taková třešnička na dortu, protože autorita, která je tady, a může, řekněme, mít nějakou třeba kritiku vůči vaší snaze, anebo vůči vaší soustředěnosti, nebo něco tam mít s kvalitou vaší práce. A to může, když se potom podíváme jakoby do vztahové energie, a tak je to, jako kdybyste byli hodně, ale hodně, řekněme, temperamentní. A je to, jako kdybyste opravdu třeba měli bouchnout a řekněme mít nějaký spor, jo, na pracovišti, protože vztahy nemusí být vždycky jen romantické, ale také obchodní, nebo které máme právě s autoritami. Jo? Takže vy tam máte, řekněme, něco, a co si bude žádat, řekněme, nějaké pochopení a doporučuji, abyste hned úplně jako nebouchali. Ale vám vlastně ten kozoruch jakoby ukazuje směr v tom životě. To znamená, Raci, je to jako kdyby kozoruch vám říkal, potřebuješ být stabilní ve svém životě. Jo, to znamená, že někdy pro tu stabilitu budeš muset, řekněme, odhodit nějaké emoce, jo, nebo něco takového. Jo, protože ono jde vidět, že vy potřebujete, řekněme, dělat ty věci tak, jak je cítíte, což je dobře, ale co se týče, řekněme, takových věcí, které můžou být, řekněme, z dlouhodobého hlediska kolikrát třeba nekomfortní, tak kozoroh vás žádá, najdi si něco, v čem budeš prostě ukotvený nebo v čem budeš stabilní, protože stabilita pro tebe je neskutečně důležitá. A emoce, jo, ty negativní emoce, jo, které můžou potom zraňovat, jo, prostřednictvím kritiky nebo prostřednictvím různých prostě stresů, nátlaku, potom můžou vést k nějakým nezdravějším výsledkům. Takže buďte opravdu v květnu a radši opatrní kolem vaší práce, kolem vašeho šéfa, jo, nebo kolem, řekněme, kvality prostě vaší práce. Jo, ono se to někdy prostě stává, že ne každý s vámi bude spokojený, jo, ne každý vás bude vidět v těch superlativech, to je úplně v pořádku. Jo, tam jde vidět o to, jestli je to pro mě stabilní a jestli se dokážu přes tyhle věci opravdu přenést. Jo, nebo řekněme, mě to natolik, řekněme, třeba urazí, jo, že neuvidím prostě v té chvíli doprava doleva a řekněme, budu impulzivní a řekněme, ohrozím tím něco, co může být pro mě dlouhodobé. Takže emoce tady budou, řekněme, takovým hlavním zdrojem právě pro téma květen. Jo? A pokud cítíš, že v tom nemáš prostě stabilitu, tak klidně třeba bouchni. Ale pokud cítíš, že teď se ti něco dotklo, ale vidíš, že je tam ta stabilita, tak netřeba to bourat, jo, kvůli nějakým emocím. Emoce ty přejdou, jo, špatná nálada to vždycky přejde, jo, ale věci, které potom vytvoříš, se ne vždy dají třeba napravit anebo změnit. Tak, co se týče zdraví,
Tady vnímám jednu věc, co vy potřebujete. Řekněme se stýkat opravdu s lidmi. Jo, být otevření třeba novým kontaktům a být více, řekněme, otevření tomu světu. Protože tady tohle může mít velký vliv na to, jak, řekněme, je vaše mentální nebo fyzické zdraví ovlivněno. Jo, a vy můžete mít třeba pocit, že nějaká izolace, nepotřebuju lidi, jo, nebo něco takového, vám jako může pomoci. Ale tady já cítím, že vy potřebujete více být mezi lidmi, více chodit, být více otevřená, řekněme, poznávat, učit se, aby to mentální a fyzické zdraví, řekněme, bylo v jakési rovnováze. Jo, radce, takže připravte se na květen, nenechte si nikoho prostě dostat pod kůži. Jo, je to váš život a vy se máte zaměřit na to, co funguje v mém životě teď a tady. Jo, a nějaká, řekněme, kritika nebo něco, jo, prostě mě nedokáže ovlivnit. Záleží, jestli tohle pro vás má smysl a je tam ta stabilita. Tak si klidně třeba prostě bouchněte. Jo, ale pokud vidíte, tohle pro mě funguje, ale řekněme, té lidské interakce mám dost, a tak tam je opravdu třeba nějakého pochopení nebo tolerance. Jak říkám, emoce vždycky přejdou, ale rozhodnutí, které uděláme na základě kolikrát třeba emocí, zvlášť těch negativních, potom nemůžeme změnit. Tak zase, to byl výklad karet pro vás pro květen. Já vítám lva nejenom ve slunci, ale i luně. Po případě ascendentu nebo i Venuše. Tak co květen přináší vám? Tak práce, vztahy, zdraví. Tak práce. Věřte v nemožné. Vztahy. Zdraví. A celková energie karet je lev. Nenechte se unést pýchou. Tak, co se týče práce. Dejte mi chvilinku. Tak, co se týče práce, já už to chápu, dobře. Co se týče práce, tam to není vůbec špatné. Jo, tam to není vůbec špatné. Protože se vám můžou, řekněme, konečně, jo, plnit věci, o kterých jste, řekněme, dávno už jako třeba snili, ale vždycky jste si říkali, proč já to nemám. Jo, nebo proč já nemám tuhle příležitost. Jo, nebo proč já. A je to jako, kdyby už dávno jste chtěli vidět určité výsledky, ale buď jste tam měli nějaké bloky, nebo prostě nějaké překážky. A teď je to jako, kdyby konečně ten původní výsledek, který jste chtěli, tak je tady. Ale mezi tím vy jste nějakým způsobem progresovali a chcete jakoby být více nad tím průměrem, který jste chtěli původně. Jo? Takže je to jakoby, nemůžu tomu prostě věřit, že je to tady teprve teď. Jo? Nebo nemůžu věřit, že až teď se prostě něco takového děje. Jo? Ale mezi tím vaše ambice jako narostly. A je to jako, kdybyste úplně, řekněme, i když jsou tam pozitivní věci, tak je to jako, kdybyste s tím nebyli spokojení, protože vy věříte, že si zasloužíte mnohem víc. Takže tady může být, řekněme, nějaké třeba překvapení, co se týče, řekněme, ohodnocení, jo, nebo příležitostí, jo, která teď prostě nemusí být pro vás úplně adekvátní. Jo, takže i když přichází pozitivní zpráva ohledně vašeho pracovního vývoje, bonusu nebo odměny, tak je to jako, kdybyste si řekli, no tak to brzy. Jo, jakoby nemůžu tomu jako věřit. Jo, proč zrovna teď? Ne proč zrovna teď, ale jako teď jsem čekal úplně třeba něco jiného. Jo, takže, jak říkám, máte tady spíš pozitivní jako zprávy nebo pozitivní energie, ale je to jako, kdybyste očekávali něco prostě víc, jo, od té situace nebo od té vaší práce. Jo, a je to jakoby, aha, tak takhle se mě prostě ty lidi hodnotí, nebo tak takhle to je. Jo, takže nenechte se tím opravdu dostat, protože celková energie je, nenech se unést svou pýchou, jo, nepřeceňuj prostě své schopnosti, talenty, jo, ale věř, že všechno má své načasování, jo, takže. Pak tady máte vztahy, máte tady opět, blíží se ohnivé finále, já si na to trošku hodím karty.
závěr je v dohledu. Tak, jak říkám, ten květen není jako negativní, ale možná ten květen nebude, řekněme, takový, jaký jste si ho třeba představovali. Jo? A já mám prostě pocit, že co se týče třeba vztahu, vás prostě může jako popudit, jo? Že prostě čekal jsem něco jiného, jo? Nebo čekal jsem třeba víc, nebo čekal jsem, že tohle bude prostě takhle. Jo? A prostě vy tam budete mít takové ty energie, jako řekněme sebehodnoty. To snad přece není možné, že je to prostě takhle. Jo, což se bude přenášet do toho vztahu, protože je to jako kdyby teď mě někdo naštve v práci, protože čekal jsem něco úplně jiného a je to takové, i když to prostě není negativní, ale prostě je to jako kdyby vás to ani nenadchlo. A pak do toho přijde, řekněme, pak do toho se setkáte s někým a ten někdo, řekněme, udělá taktéž něco, co prostě neočekáváte. Jo, a je to jako kdyby se potom vytvořila velká ohnivá koule a řeknete si, já mám fakt toho už plné zuby. Jo, tak nejenom, že v práci, ale i tady, jo, já toho mám prostě dost. Jo, já toho mám prostě dost. Jo, a je to jako kdyby jste impulzivně, a řekněme, buď něco řekli, anebo fakt třeba chtěli něco ukončit. Jo, a prostě si řeknete, ne, mě se tady prostě nikdy nikdo neváží a tak dále, a tak dále. Jo, ale jak říkám, vy tam máte hodně právě ohně, hodně jakoby temperamentu. Jo, prostě jedna zpráva přijde, nejsem úplně nadšený. Jo, do toho, řekněme, partner třeba na něco zapomene. Jo, teďka se k tomu přidá ještě větší prostě popud. No a teď už to prostě jede. Jo, takže, jak říkám, nebuďte úplně unáhlení. Jo, nebuďte unáhlení. A raději třeba buďte chvíli sami, jo, nebo běžte třeba někam, běžte třeba do přírody, jo, nebo prostě cokoliv, jo, a až pak vychladnete, zkuste o tom třeba popřemýšlet, jo, jestli ta vaše rozhodnutí cítíte stejně, protože celková, jakoby, energie karet je, že, já to řeknu takhle, Olvek je velice známo, že jsou strašně egocentriční, ale já vám povím jednu věc, každé to znamení se narodilo proto, aby bylo takové, aby plnilo tu funkci. Stejně tak jako blížence. Jo? Blíženci mají být zvědaví, flexibilní a mají být, řekněme, takovými motýlky. Jo? Protože jim to potom pomáhá, řekněme, vidět svět z takového jako studentského pohledu. Čím víc zkušeností, tím víc se učí. Lev je taktéž narozený pod lvem, protože je řízený energií slunce. A slunce bývá sebestředné. To jsou v podstatě jako vlastnosti každého znamení. Tak jak pana bude strašně sebekritická. Jo, a bude prostě pořádku milovná. Jo, nebo vodnář bude prostě originální, zvláštní, vzdálený, odtažitý. Jo, to jsou prostě vlastnosti těchto znamení. Jo, a u vás já prostě cítím, že to ego je součástí vašeho života. Jo, ale jak říkám, tady toho ega může být až příliš hodně. Jo, a nemusí to mít potom jako příliš pozitivní efekt. Jo, protože tady nevidím třeba, že by to bylo fakt negativní. Jo, možná jste očekávali něco víc, ale to neznamená, že řekněme, by nemohlo být potom ještě líp. Jo, že by nemohlo být potom ještě líp. Jo, může tady být fakt, tohle jsem prostě nečekal, nebo nelíbí se mi to, jak mi tady třeba hodnotíte. Jo, nebo jsem čekal, že to bude takhle. Jo, ale jakoby to pozitivní k vám jde. Akorát to nemusí být takové, jaké jste si očekávali, nebo v takové výši, jako jste očekávali. Jo, ale pořád to není negativní. Jo, a pak je to, jako kdyby tato věc, co se týče práce, vás neskutečně vytočila i u toho partnera, protože ten partner, nebo řekněme ti ostatní, můžou udělat něco, co vás ještě více popudí. Jo, takže nenechte se opravdu unést, řekněme, pýchou, protože to jsou jenom začátky. Jo, ono fakt bude opravdu líp, protože tato karta v podstatě reprezentuje zklamání. Jo, jsem zklamaný, protože jsem měl nějaké sny, měl jsem prostě nějaké představy, ty představy nesplňuje ani práce, nesplňuje to ani prostě ty vztahy, jo, a už tam prostě padáte do nějaké negativity. Ale to je dočasné. Jo, všechno prostě přejde. Jo, a bude líp.
Takhle, to byl květnový výklad pro vás. Já vítám pane u květnového výkladu karet a podíváme se na práce, vztahy i zdraví. Tak, vítám pane nejenom ve slunci, ale i luně, po případě ascendentu. Máme tady práci, máme tady váhy, vztahy a zdraví. Celková energie je, z toho nic nebude. Prázdná luna. Tak, co se týče práce, já to řeknu takhle. Máte tady poměrně dobré energie. A protože se vám tady vaše práce nějakým způsobem bude vyplácet. Jo, to znamená, že něco jste začali, něco se blíží do nějakého úspěšného finále a do čehokoliv jste vložili energii, sílu, tak uvidíte v květnu, že konečně něco šlape tak, jak má. Jo, to znamená, že do té energie, co jste vložili, to se vám taky vrátí. Jo, to je stejná míra. Jo, to, co jsem do toho vložil, se mi v podstatě vrací a já jsem spokojený. Jo, takže pracovně to může být opravdu velice vyvážené a budete mít, řekněme, lepší vztahy nebo i dořešíte, řekněme, nějaké spory na pracovišti. Jo, obecně ten květen pro vás bude takový, lidé vás mají rádi, a všechno šlape tak, jak má. Prostě když, pokud pracujete, řekněme, v jakémkoliv oboru, a tak je to jakoby obchody jdou dobře, biznis jde dobře a podařilo se mi sjednat nebo vyjednat prostě tyhle věci. Jo, takže celkově je to takové, že veškeré vaše domluvy, smlouvy a tak další věci, co se týče vaší pracovní náplně, půjde extrémně dobře. Jo, to znamená jako šlape to jako po másle. Jo, takže můžete se cítit v květnu jako hvězdy. Jo, lépe se mi třeba nedařilo. Jo, a já vám to přeju, pane. Tak, co tady máme dále? Tak, pane, co se týče vztahů, a vy si budete naopak muset trošku více věřit. Vy si budete muset trošku více věřit, protože vy ucítíte, řekněme, v konkrétní interakci změnu. Měl prostě náhlou změnu energií. Jo, protože vy se budete cítit, že něco se mezi vámi a konkrétními lidmi nebo konkrétní osobou úplně změnilo. To znamená, že jste připraveni. Jo, to znamená, že jste připraveni, pochopili jste nějaké sabotace, pochopili, kde se držíte zpátky, co vás tyto lidé měli naučit. A je to jako, kdybyste byli připraveni vstupovat jakoby do svého, řekněme, nového, do svého nového já. Jo, do svého prostě nového já. Jo, připravení na nové lekce nebo připravení vstoupit, jo, do takové energie, na kterou nejsou ostatní lidé u vás prostě zvyklí. Jo, a já to vnímám také velmi dobře, protože ta energie lva vám dává, řekněme, větší magnetismus, větší sebedůvěru. Jo, lidé si můžou říkat, ona se chová jinak, nebo on se chová jinak, jo, on je takový jako jiný. Jo, to znamená, že ne u každého to musí být pozitivní. Jo, pro někoho je to takové, že může být celý život. Jo, prostě v klidu, může být samotář a najednou bude, řekněme, někdo, kdo se rozhodne socializovat více, být otevřenější, být vtipnější. Ale pak to můžou být třeba lidé, kteří jsou třeba velmi extrémně klidní a najednou tady máme lva, který všechno jako dramatizuje. To znamená, že, jak říkám, okolí zaznamená určitou změnu ve vás. Jo, jak říkám, ne u každého to musí být magnetické, pozitivní, jo, ale definitivně ty lidi se budou na vás koukat jinak. Jo, protože je jakoby čas. Jo, něco vás tady vytlačuje z obvyklých reakcí a z obvyklých vzorců, ale celkově, jo, prostě se budete měnit. A lidé se budou měnit s vámi. To znamená jejich pohledy na vás. Pro někoho budete úžasná, super, jo, ale pro někoho
Jo, pokud ty energie nemusí být zrovna vždycky, jak jsem říkala, pozitivní, tak někdo si může říkat, já nechápu, co se s ní stalo, nebo já nechápu, co se s ním stalo. A on byl vždycky, řekněme, takový klidný a teď nechápu, proč je třeba tak, nevím, třeba agresivní, nebo dramatický, nebo konfliktní. Jo? Naopak to může být takové, já ji znám třeba takovou a takovou a je super vidět, že je tak třeba usměvavá, vtipná, jo, nebo že se třeba teď obléká jinak. Jo, takže lidé budou v květnu, počínaje květnem, na vás koukat úplně jinými filtry, jo, o kterých budou prostě tady věci, na které jste třeba neměli nebo nemysleli. Jo, protože, jak jsem popisovala, u těch lhů pany jsou takové, že všechno vidí buď v černé nebo bílé, což je taky v pořádku. Jo, to je funkce pany. A já tady cítím, že vy budete hodně překvapení, jak ten květen bude se u vás jako vyvíjet. Jo, protože jste nečekali ani tohle, nebudete čekat ani tohle. Jo, takže tam je to takové, jsem vlastně překvapená, že to všechno takhle vychází, jak má. Co se týče zdraví, tak máte tady si velmi blízko cíli obráceně. To znamená, že ve zdraví tady máte ještě určité energie, kdy nejste třeba úplně OK, nebo ještě je tam třeba se na to zdraví více zaměřit. A neměli byste podceňovat, řekněme, nějaký pocit, teď mi třeba dobře, jo, nebo třeba nějaké symptomy, nějaké nemoci, jo, protože máte ještě před sebou nějakou cestu. Jo, tak nepřeskakovat nějaké kroky. Tak jo, a to byl výklad pro pan. Já vítám váhy. A váhy nejenom ve slunci, ale i luně, venuši, po případě ascendentu. Pojďme na váš květnový výklad karet. A my se budeme ptát na práci, vztahy i zdraví. Komunikace je důležitá, novoluní v blížencích. Hledejte širší perspektivu. Vztahy. Zdraví. A celková energie. Tak váhy. Květem pro vás bude, řekněme, nabitý plnými emocemi. Takže pojďme si to rozebrat. Práce. Práce, práce, práce. Tak co se týče práce, vy můžete očekávat, že určité věci mají prostě zpoždění. Jo? Ať už se to třeba týká smluv, nebo ať už jsou to peníze, na které budete čekat. Jo, tady celková taková energie bylo něco třeba dohodnuto a neozývají se mi. Jo, něco jsem si třeba domluvila, jo, nebo na něco čekám. Jo, a bez této informace já se nemůžu tolik jako pohnout dále. A vy tam potom se můžete domnívat, že třeba něco není úplně korektní, nebo že něco není, pak se můžete třeba házet vinu na sebe. Jo, třeba co když jsem třeba podlehla, jo, nebo co když jsem udělala nějakou chybu. Jo, a takže je to taková jako nervózní energie, jo, kdy můžete třeba z něčeho vyšilovat, protože je tam určitá energie, něco jsem na něco čeká a ono to nepřichází a teď se domnívám, že buď jsem třeba narazila na někoho špatného, jo, nebo možná jsem udělala obrovskou chybu, jo, nebo jsem si možná nedozvěděla větší podrobnosti, jo, a tak dále, a tak dále. Takže, jak říkám, může tady být zdržení, co se týče třeba práce, jo, vyloženě třeba funkce. Čekám na nějaké papíry, nebo co když jsem to vypsala špatně, nebo co když jsem to měla vypsat a nevypsala jsem to, jo, takže takový jako zmatek. Jo, co se týče právě dokumentů, co se týče, řekněme, i nějakých smluv, nebo co se týče i přesnosti. Jo, něco mělo přijít a ono to nepřichází. A teď jsem nervózní, jestli jsem třeba neudělala chybu. Jo, takže celkově, jo, ta práce může být taková jako utahaná, zdlouhavá. Jo, nemám prostě dostatečné, řekněme, informace. Jo, vás to může potom iritovat.
Jo, měli jste mi třeba donést tohle, mám tady jenom něco polovičního, jo, nebo se může opravdu stát, že v tom květnu, řekněme, může fakt vyskakovat neustále vaše počítače, jo, nebo padat prostě nějaký systém, jo, takže buď budete muset začínat od nuly, jo, nebo budete muset neustále čekat, aby někdo něco spravil, jo, co se týče práce. Jo, takže je to takové jako dlouhavé, zpomalené, jako poloviční. Jo, buď pořád čekám na ty smlouvy, nebo tady mám neúplné prostě informace, takže to budu muset zase odložit. Jo, ti lidi se mi třeba neozývají. Jo, nebo něco chci zadávat do počítače a pořád mi to vyhazuje, vyskakuje, nechápu, co tam je. Jo, protože všechno má fungovat třeba správně a řekněme nějaké informace, které jsem si někde uložila, tam prostě nejsou, jo, je to ztracené. Také si váhy opravdu dávejte na jednu věc pozor. Pokud máte, řekněme, cokoliv důležitého, ať jsou to fotky, ať jsou to soubory, ať jsou to velice důležité dokumenty, zálohujte. Zálohujte, protože tady tyhle energie je, jakoby nemůžu něco najít. Jo, protože jo, systém, jo, zapomnětlivost nebo něco takového. Takže pokud máte třeba v práci velice důležité informace, a tak o to můžete přijít. Jo, nebo fotky, důležité dokumenty, tak raději zálohujte, než přijde květen. Jo, uložte si to třeba na bezpečné místo, abyste se této energii vyhnuli. Tak, co tady máme? Máme tady vztahy. A co se týče vztahů, vám tady může dorazit jakoby zásadní informace, které nebudete chtít úplně jako věřit. Jo, můžete být hodně jako na pochybách, jo, že co se to v podstatě jakoby děje. Jo, může přijít jakákoliv informace k vám a té informace nebudete chtít prostě věřit. Jo, nebo budete úplně v šoku a budete chtít na vlastní pěst zjistit, jestli je to pravda, nebo jestli tato informace je zásadní nebo důležitá, nebo dokonce prostě pravdivá. Jo, takže, jak říkám, pokud přijde nějaká informace, dejte si tu práci zjistit korektnost této informace. Jo, nebo zjistit si úplnost těchto informací, protože celková energie karet je emoční měsíc a komunikace, která může vyvolat prostě různé nedorozumění. Takže cokoliv se dozvíte v rámci této informace, a tak si dejte práci s tím, zda jste to pochopili správně, zda ty informace jsou přesné a korektní, a pak na základě toho jednat. Jo? Takže cítím, že něco vás může prostě zvednout ze židle. Jo, já tomu prostě nevěřím. Jo, a je to fakt pravda. Dejte si tu práci zjistit, jestli ty informace jsou opravdu korektní. Tak, co se týče zdraví, může to být pro vás slabší měsíc. Jo, může to být opravdu pro vás slabší měsíc, protože rybky ve vašem případě tady ukazují, řekněme, na častější výrozy, onemocnění, jo, nebo infekční nějaké věci. Jo, takže pozor třeba na COVID, pozor na nějaké infekce. Jo, snažte se třeba v květnu opravdu vyhýbat třeba nemocnicím, co to jde. A pokud už musíte, tak opravdu se nějakým způsobem třeba chraňte. Jo, protože toto je dost opravdu buď nakažlivé nebo infekční. Jo, a většinou je to takové, že fakt musím lehnout do postele a prostě budu to muset prostě vyležet. Tak a to byly váhy. Půjdeme na štíra, nejenom ve slunci, ale i luně, po případě ascendentu. Tak co čeká v květnu vás? Tak práce. Vztahy. Zdraví. Celková energie pro květen. Přestaňte spěchat a vydechněte se. Tak, štíři, váš čas teprve přijde. Váš čas teprve přijde, co se týče třeba práce. A protože já tady cítím, že vy můžete mít pocit, že něco se úplně jako nedaří. Jo, co se týče třeba práce. Vy máte nějakou vizi. A ta vize je celkem silná. Jo, a držíte se jí. Ale pokud se ptáte, kdy přijde, řekněme, lepší časy pro mě, a nebo něco takového,
Tak věřte mi, že váš čas teprve přijde. Není správné jakoby načasování. A nebude to opravdu dlouho, kdy se vám začnou, řekněme, otevírat. No, řekněme, různé příležitosti, kdy něco nemusí zůstávat jen u vize, ale můžete vidět konečně nějaký finální prostě produkt, jo? Nebo finální, řekněme, výsledek této konkrétní vize. Jo? Ale já ještě cítím, že není ten správný čas. Jo? Není třeba ten správný čas teď aktuálně třeba něco publikovat. Jo? Nebo něco, řekněme, oznamovat do světa. Jo? Buď nejste opravdu připravení a snažíte se něco uspěchat, a jak říkám, držte se své vize, ale váš čas teprve přijde. A věřte mi, že ten čas bude skutečně pro vás ten vhodný, ten správný. A že to nezůstane jen u vize, ale že vidíte, že uvidíte ve hmotě tyto výsledky. Tak, jo, protože je to jako kdyby vy jste třeba v tom květnu už chtěli něco mít jako dokončené, ale vlastně můžou tam být různé prostě překážky nebo různé takové jako odkládačky, jo? Takže je to jako kdyby jste si řekli, ach jo, no tak budu muset prostě počkat, jo? Nebo budu muset se nějakým způsobem adaptovat. Jo? Takže štíři, kteří máte nějakou vizi, něco jste realizovali, a tak tady tahle kartička v podstatě říká, jako mělo by to být, řekněme, v květnu. Jo, nebo mezi květnem a červen. A teď prostě může přijít informace, my to nestihneme. Jo, nebo nemáme dostatek tohodle, nebo nemáme tady tohle. Takže je to jako, kdybyste vy očekávali, že něco mezi květnem a červnem bude dokončené, nebo že něco tam už uvidíte, ale nakonec zjistíte, že v podstatě ten čas není korektní. To znamená, že něco, co vy můžete říct, ano, máme to dokončené, ano, je to finální, může být mnohem později. Jo, prostě něco nebude tady na čas. Tak, co tady máme? Máme tady vztahy. A tady vás něco může také hodně překvapit. Protože je to jako kdybyste, řekněme, ani by vás nenapadlo, že vás někdo specifický, kontaktuje štíře. Jo? A je to jako, ne, že byste tomu nevěřili, jako ve smyslu jako zázraku, ale spíš můžete mít pocit, třeba ten má odvahu, nebo ta má odvahu, jo, proč jako mi píše. Vy přesně budete vědět, že ten člověk od vás něco bude potřebovat. Když vám bude psát, nebo když se vám bude chtít ozvat, vy budete mít pocit, no tak ten má prostě odvahu, nebo ta má prostě odvahu. Jo, protože přesně vím, že zase něco potřebuje ten člověk. Jo, takže je to jako, kdybyste byli fakt v úžasu. Jo? To přece není možné. Ten člověk třeba píše jen, když něco potřebuje. Jo, nebo když je to pro jeho nebo její vlastní benefit. Jo, takže jak říkám, tam budete prostě kroutit jako hlavu. A hodně věcí se vám tam třeba i ukáže. Jo, hodně se vám věcí tam i ukáže. Jo, protože to jsou celkové energie na květen a vy si potom můžete v podstatě říct, jo, ten třeba napíše, ten vždycky se ukáže jen, když něco potřebuje. Jo, nebo když to může být nějaký osobní prospěch. Jo, takže to vám se právě ukáže, kdo o vás má skutečný zájem a kdo vás jenom třeba využívá. Tak, co se týče zdraví, opět podobná energie, kterou jsem už u nějakého znamení viděla, vy se potřebujete bavit. Vy se potřebujete bavit, vy se potřebujete socializovat. A teď nemyslím socializovat jen na sociálních sítích, ale vy potřebujete skutečný kontakt štíři. Jo? Běžte se někam bavit, běžte, řekněme, někde mezi lidi. Jo? Nebo běžte, řekněme, si odpočinout mezi lidi. Jo? Tady je to krásná třeba energie pro lázně. Jo? Potřebuji fakt třeba lázně. Jo? Potřebuji, řekněme, nějakou terapii. Jo, kde se můžu uvolnit, jo, kde neřeším třeba jen věci nebo nemluvím jenom o těch věcech, ale kdy opravdu aktivně konám. Jo, takže co se týče zdraví, perfektní by byly třeba pro vás lázně nebo různé třeba aromaterapie nebo něco takového, jo, kde můžete být i s druhými lidmi a má to, řekněme, nějaký účelný efekt na vaše mentální a nebo fyzické zdraví. Jo, máte si celkově odpočinout, nehonit se, netlačit na sebe. Takže celkově je to taková jako
Květen je taková jako reflexe. Jo? Ne všechno jde prostě podle mého, ale to vám vesmír dává najevo, že vše má své načasování a ne, že všechny věci můžete mít pod kontrolou pod nějakým časem. Tak a to byl výklad pro štíry. Já vítám Střelce. Nejenom ve slunci, ale i luně, po případě ascendentu. A co květem přináší právě vám? Tak. Tak vám vypadla úplně v blížencích. Tak, jste velmi blízko cíle. Vztahy. Zdraví. A celková energie karet. Držte se své vize. Tak, a co se týče práce, vám chybí jeden krok. Jo? Jeden krok, jedno razítko, cokoliv. Jo? Abyste, řekněme, mohli někam jako aplikovat. Jo? Nebo něco dokončit. Jo, takže celkově já cítím, že ještě na něco můžete tady čekat, ale že nejste příliš jako daleko. Že nejste příliš daleko. Vaše sny, plány, cíle se stávají opravdu skutečností, ale jste opravdu ještě jeden krok. Jo, a ten jeden krok je pro vás, řekněme, zásadní. Jo, velmi, velmi zásadní. Týká se to něčeho, co je pro vás nesmírně opravdu důležité. Jo, co si přejete, co chcete. Jo, a může to být i, řekněme, co se týče ciziny. Jo, nebo co se týče, řekněme, konkrétní věci. Jo, jazyky, studium, ciziny. Jak říkám, ještě jeden krok. Jakoby vás Střelci čekala jedna zkouška, nebo jeden test, nebo, řekněme, jedno razítko od nějakého vašeho vytouženého cíle. Jo? A taktéž cítím jako u některého toho znamení, které už byly, že je tam jakoby jakási nejistota a může tam být, řekněme, nějaká úroveň, může tam být třeba nějaká úroveň zdržení. Jo, že prostě budete fakt jako hodně nervózní, ale ty karty říkají ještě jeden krok a ten jeden krok, jako kdyby tě třeba nejvíce potrápil. Jo, ale zvládnete to. Jo, nebo spíš cítím, že jdete dobře. Jo, jdete dobře, když přijde na toto téma. Akorát, jak říkám, ten poslední krok vás může znervóznit. Úplně jako na maximum. Jo? Ale mám pocit, že to zvládnete. Buďte tady trpěliví. Tak, co se týče vztahů. Co se týče vztahů. Já to řeknu takhle. Vy tady budete mít někoho, komu chybíte. Jo, někdo, kdo může postrádat vaši energii, někdo, kdo může postrádat vás jako takové. Jo, ale je to jako, kdyby byl někdo strašně, strašně tvrdohlavý se vám ozvat. A ten člověk může čekat, že se ozvete vy. Jo, ten člověk může opravdu čekat, nebo spíš doufat, ať se ozve on, nebo ať se ozve ona, nebo ať on prostě udělá ten krok, ale já ten krok dělat nechci. Jo, takže i já cítím, že ho nechcete udělat jako první. Jo, a spíš čekáte, nebo spíš budete čekat, že ten člověk udělá ten krok jako první. Ale v podstatě máme tady jako dva jedince, kteří cítí, že by nějaký krok udělat měli, ale oba dva, řekněme z jakýchkoliv osobních důvodů, ten krok nechtějí udělat a čekají na toho druhého, až ten krok udělá ten druhý, což v podstatě vede, ne, já čekám, až on udělá ten krok, ne, já čekám, že oni udělají ten krok, tudíž je tam taková jako energie čekání, kdy se v podstatě nic jakoby neděje. A já si myslím, že je to možná dobře. Já si myslím, že je to možná dobře. Protože pokud ani jedna strana nevidí důvod, řekněme, této energie, proč bych se měl ozvat, tak tady není, řekněme, něco pochopeno. Nebo proč by se ten druhý měl ozvat. Jo? Ať už jste to vy, anebo oni.
Tak já cítím, že tady není, řekněme, uchopena nějaká moudrost. Proč bych se měl já ozvat jako první? A pokud to tam není, tak já si myslím, že je dobře, že se třeba neozvu. Jo, protože, jak říkám, jeden by se tady měl ozvat a něco tady jako napravit. Jo, protože od tohohle člověka se žádá, ne, ty máš udělat ten krok. Ale pokud ten člověk není v té moudrosti, aby si uvědomil, ano, měl bych to být já, který by měl, řekněme, tohle udělat, tohle říct, pak je dobře, že se neozývá ten člověk, nebo že se neozve ten člověk. Ale spíš čeká, že se ozvete vy a vy uděláte ten krok. Jo? Ale tady by to v podstatě k ničemu nevedlo. Jo? Protože, jak říkám, není tady uchopená moudrost tím, že vím, že bych ten krok měl udělat já. Tak tady nevidím potom žádnou jako aktivitu. A co se týče zdraví, máte tady úplně jak v kozorohu a tady bych Střelci možná byla trošku opatrnější, protože kozoroh vládne kolenům, kostem a byla bych možná opatrnější při nějakých aktivitách. Jo, při nějakých aktivitách. Pokud už máte za sebou tahle zranění nebo různé operace a v těchto oblastech různé zlomeniny kolenu, nebo kotníky, a tak bych s tou aktivitou ještě možná, řekněme, na sebe tak netlačila. Jo? Je to jako kdyby karty ukázaly, není to ještě úplně jako v pořádku. Jo? Nebo ještě bych možná počkala, než dám nějaký tlak na tu danou oblast. Jo? Nebo byla bych spíše, řekněme, opatrnější, co se týče třeba nějakých sportovních aktivit. Jo? Celková energie je držet se své vize. To znamená, že všechno tady má také opět svůj čas a jde vidět, že mnohé věci vám budou, řekněme, postupně vycházet, ale jak říkám, může tam být, řekněme, jakási energie zdržení. Jo, teď je to nějaké, já nevím, kolektivní téma, protože se mi to poměrně teď často opakuje. Jo, tady nebuďte nervózní. Tak jo. Tak a to byl Střelec. Já vítám kozorohy u vašeho květnového výkladu a podíváme se na práce, vztahy, zdraví, celková energie měsíce. Já vítám kozorohy nejenom ve slunci, ale i luně, venuši, po případě ascendentu. Tak práce. Tak máte tady novoluní ve Střelci obráceně. A nenechte se brzdit svou minulostí, lunární úzel. Vztahy, očekávejte mohutné změny. Zdraví a celková energie je odpovědi, které potřebujete, přichází. Tak, kozorozy. Kozorozy, co se týče práce, a já to řeknu takhle, můžou přicházet odpovědi a nebo důležité informace v květnu, a které nemusíte hned brát úplně pozitivně, ale budou mít za následek, abyste, řekněme, v tom životě byli přesně tam, kde máte být. A ono to nikdy není úplně to, co si přejeme, nebo to, co chceme. Takže, jak říkám, může tady někoho překvapit nějaká informace, jo, která vás má jako donutit jednat. Jo? To znamená, že cokoliv přijde v této situaci, a může být nekomfortní. Jo? Nekomfortní, to znamená, že něco se tady jako uzavírá a vy se na to nemáte koukat. Mně třeba nic nepřeje, nebo já nemám v něčem štěstí, protože to je teprve začátek. Jo, to je teprve začátek. Tam, kde je lunární úzel, je i severní úzel. A lunární úzel ukazuje, řekněme, nějakou starou etapu v životě. Jo, řekněme, práci, řekněme, i peníze, které s tím přichází. Jo, a pokud máme tady lunární úzel, tam vždycky ukazuje, tato oblast se pro tebe zavírá. Už pro tebe není prostě užitečná. To znamená, že pak tady přichází, je někde v aktivaci severní úzel a severní úzel vás bude vytlačovat úplně novým směrem. Takže nemějte tam žádnou rezistenci, nevidíte to třeba jako konec světa,
A protože vy díky tomu severnímu uzlu se přibližujete tam, kde v tom osudu máte v tu chvíli být. To znamená, že tady je něco naplněno. Jo, tady je něco naplněno a už vám to prostě neslouží. Takže můžou přicházet, řekněme, různé změny, na které třeba nejste tolik připravení, ale jak říkám, je to dobrá zpráva, protože pak je někde v aktivaci severní uzel a ten říká, tady máš teďka být. Jo, tady dojdeš, řekněme, větších úspěchů, větší štěstiny. Jo, takže pokud se vám kozorozy nebude od května dařit, řekněme, ve své profesi, ve svém podnikání, nebo budou přicházet různé změny, které můžou, řekněme, ohrozit vaši stabilitu, věřte mi, že tady se právě tato etapa života zavírá, abyste se mohli mít mnohem lépe a vyzkoušeli nové zkušenosti. Tak, co se týče vztahů, máte tady mohutné změny, máte tady lva i vodnáře a to znamená, že to u vás bude znamenat, že prostřednictvím, řekněme, různých lidí nebo tam, kde se pohybujete, můžete potkat, jo, velice důležitou osobu, jo, velmi důležitou osobu, která, řekněme, tam taky aktivuje nějakou novou etapu života. A je to úplně logické z tohohle, protože toto neovlivňuje jen kariéru. Tohle neovlivňuje jenom kariéru. Jo, kde je jižní úzel, kde je severní úzel, tam se mění úplně všechno. Jo, protože nás to více přibližuje k našemu osudu. To jsou osudové karty, osudové křižovatky. Jo? A mohutnost změn v rámci vztahu ukazuje, že někdo musí odejít z vašeho života a někdo ho musí nahradit, toho člověka. Jo? To znamená, kozorozi, málo co bude stejné, jak jste zvyklí, ale buďte tomu otevření. Tak, co se týče zdraví, tady to krásně taky opravdu sedí, protože kdykoliv jsou v aktivaci osudové křižovatky, tak je ta duše se připravuje, řekněme, já vím, že jsme blízko. Já vím, že jsme blízko. A co se týče zdraví, pokud budete strašně unavení, budete chtít strašně spát, nebo prostě jediné takové jako milované místo bude postel, věřte mi, že je to dobře. Jo, nemusíte se jakoby bát, protože ta duše se teď připravuje na změnu této jakoby velkolepé energie. Jo, protože jak říkám, jo, stabilita, kterou znáte, se mění. To znamená, že tato oblast se celá zavírá. A aby duše mohla být připravena na severní úzel, jo, což je naše jakoby destinace, jo, tam, kde zrovna máme být, jo, tam, kde je to správné načasování, tam, kde se mám učit nové lekce, tak vaše tělo bude strašně, strašně, strašně unavené. Jo, strašně unavené. Budete ospalí, budete mít zero energie, a zero mentální aktivity, ale takhle víte, že se to blíží. Jo, takhle víte, že se to blíží a s tím počítejte, že některé ty věci prostě budou padat ve vašem životě, jo, aby se mohly nastolit právě ty nové. Tak, a to byl výklad pro kozorohy. Já vítám vodnáře u květnového výkladu karet a vítám nejenom vodnáře ve slunci, ale i luně, po případě ascendentu. Tak práce. A vaše sny potřebují praktický plán úplně k bíku. Odpovědi, které potřebujete, přichází. Vztahy? Taktéž. Zdraví a celková energie z karet je novou mní v raku. Vy i vaši blízcí jste v bezpečí. Takže celková energie bude téma rodiny, a téma dětí, a téma domova, a téma bydlení. A vodnáři, vy tady máte energii, která se bude týkat vašeho rozpočtu. Jo, vašeho rozpočtu. A to znamená, že třeba příjem, který generujete,
tak je to jako, kdyby se od vás jakoby žádalo, nebo vás může dokonce i napadnout myšlenka mít vícero prostě příjmu. Jakoby jeden příjem prostě nestačí. To znamená, že abych já mohl udržet nějakou stabilitu, tak je to jako kdyby, řekněme, vám možná i bylo nabídnuto nějaký sekundární prostě příjem nebo i několik těch příjmů. A já cítím, že to bude potřeba. Jo, takže v květnu můžou někteří vodnáři například podepisovat nějaké smlouvy o nějakém, řekněme, sekundárním příjmu nebo dodatečném příjmu nebo nějakém bonusovém prostě příjmu. Ale celkově téma je rodina a rozpočet. Jo? A jak udržet, řekněme, nějaký komfort nebo jak udržet nějakou stabilitu. Takže téma budou peníze, rozpočet, rodina, co si můžeme dovolit. A je tam nějaké vyplynutí situace. Jo, ono šetřit je fajn, ale to pořád nemění fakt, že třeba vydělávám málo. Takže vás tam třeba napadne mít multifunkční příjem nebo něco, řekněme, aktivovat v této oblasti. Jo? Takže tady máte spíš dlouhodobé energie s tím bíkem. To znamená, že v květnu vás něco může napadnout a od teď za rok do 2 let je to jako kdyby jste měli třeba několik prostě příjmů, které budou pojít ten hlavní příjem. Jo? Tak, co tady máme dále? Vztahy. Vztahy, vztahy, vztahy. Takže, co se týče vztahů, a máte tady, očekávejte mohutné změny, máte tam vodnáře, máte tam opět lva a máte tam něco si žádá nápravu. Takže, co se týče této energie, můžou tam vyvstat věci, které si řeknete, tohle já už odpustit prostě nemůžu. Jo? I když by ten člověk, ten druhý to měl napravit, tak jsou věci, které já můžu třeba zapomenout, ale nemůžu je prostě odpustit. Jo? A to může být, řekněme, takový jako počátek, kdy s konkrétním člověkem, řekněme, se přestáváte celoživotně bavit nebo celoživotně prostě komunikovat. Tohle není dočasná energie. Jo, to znamená, že vy tam můžete mít nějakou toleranci, ale říkáte si, ne, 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 já vzdávám prostě kontakt s tímhle člověkem úplně. Jo, do konce života. Tam není nic, co by mě donutilo se s tímhle člověkem znovu bavit nebo nacházet si k němu, k ní cestu. Jo, takže tady to bude mít obrovský prostě vliv na vás hodnáři a řekněme na konkrétní spojení nebo na určitou skupinu lidí. S těma lidma už se nikdy bavit nebudu. S těma lidma nemám co si společného a je to pro mě definitivně to celoživotní a je dost velká možnost, že s těmito lidmi už nikdy opravdu v kontaktu nebudete. Jo, nebo už se k vám ti lidé nikdy nenajdou cestu. Tak, co se týká zdraví, máte tady novoluní v bíku a možná si vodnáři hlídejte trávení. Jo? Hlídejte si třeba žaludek, hlídejte si třeba stravu, protože bík tady může opravdu reprezentovat věci, jako jsou cukrovka a věci, jako je zvýšený cukr. Jo? Nemusí to být samozřejmě tak dramatické, akorát, že se můžete najíst a může vám být, řekněme, špatně. Jo, nebo můžete cítit, že vám to jídlo prostě nesedí. Jo? Takže spíš zažívání a sledovat to, co jíte. A celková energie, jak říkám, je téma rodiny, téma domova a tam můžou nastávat, jak říkám, jo, poměrně nějaké dramatické změny. Jo, nebo dramatické třeba situace. Jo, kdy něco vystane a vy si říkáte, já už se s tímhle člověkem nechci bavit. Nebo tahle situace, která nastala, nás třeba kompletně rozdělila. Jo, nebo rozdělila mě od tohohle člověka, jak říkám, tolerovat můžu, ale odpustit nemusím. Tak, to byly vodnáře. Tak půjdeme na ryby. A ryby nejenom slunci, ale i luně, v případě ascendent. Tak práce. Věřte v nemožné. Energie nabírá na tempu. Čas méně brát a více dávat. Tak. Vztahy. Zdraví. A opět téma
rodiny, domova a emocionality. Tak rybky, vy budete mít potřebu se vzdálet. Jo? Cítím tady takovou jako energii. Přemýšlím možná, že něco ukončím. Přemýšlím, že třeba dám nějaké hranice. Jo? Nebo přestanu dělat tohle. Nebo přestanu, řekněme, dělat věci třeba navíc. Jo? Protože cítím, jako kdybyste potřebovali být třeba více sami. Nebo přestat dělat jakoby extra. Jo? Co se týče práce. Jo, možná si uvědomíte, že jste možná nějaký obětní beránek, jo, který je třeba využíván pro svou šikovnost nebo pro svou obětavost a řeknete si a dost. Já budu dělat prostě to, co je nutné, jo, nebo prostě potřebuji pauzu, potřebuji být chvíli doma, jo, potřebuji si nějaké věci prostě promyslet. Jo, takže je to jako kdyby se vám moc do té práce nechtělo. Buď na to nebude energie, nebo budou tam prostě jiné okolnosti, jo, kdy všechno bude prostě více důležité než práce a soustředěnost, jo, což vás donutí a potřebuji třeba pauzu, nebo možná skončím s touhle prací, jo, nebo potřebuji, řekněme, dovolenou, nebo vezmu si prostě dovolenou, jo, můžu tam prostě vystat nějaké takové jako situace, které vás budou chtít, abyste byli více třeba sami ze sebou a soustředili se opravdu na to nejnutnější. Jo, takže to jako byste v práci v podstatě možná i byli, ale v podstatě nebyli nebo nebyli toho schopni. Jo, kvůli různým jako událostem. Jo, jako byste si řekli, já teď potřebuji dát hodně sobě. Jo, já jsem třeba se ukázala, dělala extra hodiny, dělala nějaké přesčasy. Jo, ale já potřebuji fakt pauzu. Já už jim třeba tu 12 nevezmu. Nebo nepřijdu prostě o víkendu. Jo, já prostě cítím, že už prostě mám jakoby něčeho dost. A vůbec se třeba nedívám na sebe. Jo, to je takové to, já potřebuji být sama a potřebuji se fakt věnovat sobě. Jo, takže je to jako kdybyste třeba říkali ne extra hodinám, extra přesčasům nebo nějaké výpomoci a řekli si ne, já si beru volno nebo ten a ten den prostě nebudu chodit. Jo, tohle na mě je strašně hodně. Já se potřebuji věnovat i svému zdraví a v podstatě je mi to jedno, jak to tady prostě zvládnete. Jo, takovou energii z toho nachytávám. Tak co se týče vztahu, máte tady nějaké domluvy. To znamená, že budete tady něco s někým řešit, co chcete udělat. A je to jako kdyby vám třeba někdo řekl, já ti to schvaluju, já ti to opravdu schvaluju. Jo, dělej to přesně tak, jak to cítíš, a to může být opravdu i ta práce. Nebo celkově takové to směřování v tom životě. Je to jako kdybyste se někomu měli svěřit a ten někdo vám říká, já ti to schvaluju. Jo, dělej to přesně tak, jak to cítíš, pokud cítíš, že je to takové a takové, takže budete tam mít prostě ryby nějakou podporu. Jo, podporu, která bude mít, řekněme, vidění pro to, čím si procházíte, nebo kroky, které budete chtít udělat. Takže tam máte podporu buď rodiny, nebo systému, jo, nebo někoho prostě blízkého. Tak, co se týče zdraví. Máte tady severní lunární úzel. Tak, severní lunární úzel, a to je energie žití. Já vím, že teď to zní blbě, ale u zdraví je to energie žití. To znamená, je čas vystoupit, řekněme, z módu přežití. A je to jakoby energie, když jsme v módu přežití, tak jsou vypnuty veškeré funkce, které tělo má uzdravovat přirozeně nebo naturálně. To znamená, že my musíme, nebo rybky by měly na sobě zapracovat, aby nebyly v módu přežití. Díky tomu, řekněme, není pro tělo daný přirozený prostor, jak se léčit. To znamená, buď si zvýšit vibrace, jo, nebo se zaměřovat na správné věci, ne třeba na nemoc nebo na nějaké symptomy, ale uvést tělo z modu přežití do modu jakoby žití, protože tam potom aktivujete opravdu přirozené procesy. Jo, prostě přirozené procesy, kdy jakákoliv třeba nemoc, jakákoliv neduha se dokáže jakoby přirozeně s podporou různých třeba léků nebo technik více uzdravit. Jo, pokud se nacházíte v nějakém prostě kulečku, je to pořád stejné, nebo mám s tímhle pořád jakoby problémy, musíte své tělo nejprve aktivovat, aby nebylo v módu, řekněme,
extra, jo, extra přetíženo. Tak. A je to jako kdyby s tím uzlem, když se správně zaměříte ne na symptomy, ne na nemoc, ale nejprve se zaměříte na tělo. To znamená, že já tělo budu muset vytáhnout, jo, z tohohle módu. A pak je to jakoby s tím severním uzlem, vlastně nacházím, že více si dokážu uzdravit svou mentalitu, svou psychiku nebo vyloženě fyzický problém. Že to jakoby funguje nebo že to na mě působí. Tak a to byly rybky a to byl květnový výklad karet pro jednotlivá znamení. Tak to by bylo asi tak všechno a já se budu těšit zase v dalším videu.